To 87 korun. 87 korun, 87 korun. To je nějaký drahý. Chlapče, 87 korun. Ten je. Oba jsme taxikáři. Myslíš, že jsme šráci, nebo co jsme, ty vole? On není taxikář. Ty tady vykládáš tomu úplně nesmysly, ty vole. Takovou ***ku jako ty, já v životě platit nebudu, ty vole. V životě ne. Ty tady blejš za hovna, ty vole. Co tady blejš za hovna, ty vole? Já dělám úplně jinou práci. Ty pomluváš taxikáře, vole? Ty chceš pomluvat taxikáře. Chceš jim jít od tady dětka, vole, nebo co chceš, vole? Co chceš, vole? Ty budeš pomluvat taxikáře, ty m***ko s***na. Ty s***na, vole. Tvoj, vole. S***na, vole. S***na, vole. Kriple, vole. Zajmanej, vole. Pepo, s***na. Já se pomluvám. Řekni to kolegům, že tohle je začátek. Opravdu já to chápu, začátek. Já odcházím, protože ty máš hezký auto, tak bych nechtěl, aby bylo rozbitý. A bude. Bude, jo? Jenom. Čau. V pořádku. Opravdu bude rozbitý, jo? Buď rád, že odjíždíš, vole. Jeď. Jedu. A právě jedu na letiště podívat se na tu stávku. Ne, já jsem youtuber. Dobrý den, dámy a pánové, možná jste zaznamenali, že teďka úplně taxikáři nejsou spokojení s tím, jaký je stav s taxislužbou v Praze. Máš taxametr nějaký? Kde máš taxametr? Kde máš taxametr? Uber, já jsem motolovka. No to jsem rád docela. No. Jako... Rád jste za co? Když se bojej. A oni se budou bát víc ještě, si myslím já teda, jo. Jako myslím si, že se budou bát ještě víc. A dneska se rozhodli, že budou stávkovat na letiště. Takže my se tam teďka jdeme podívat. Já mám taky moc věřit. Naschledanou. Hele, doufám, že jsem našel dobrý spot. A musí to být dobrý spot, když je tady i Česká televize, jo, vidíte. Tak tady někde by to mělo za chviličku začít, no, tak uvidíme, jak to dopadne. Tady je taková díra, takže když do té díry spadnu, tak jsem mrtvej. Co bych neudělal pro video? Helikoptéra ve vzduchu, jako... Zjistěte, kolik stojí minuta helikoptéry ve vzduchu, jo? Jaké jsou náklady na takhle z helikoptéru ve vzduchu. Vás zajímavost, no. Takhle je to tady úplně zaštosovaný, ne? Prostě jezdí tady jedno auto za druhým, jezdí tady jeden taxík za druhým, jezdí strašně pomalu. A vlastně ucpali úplně příjezdovou cestu k letišti. A schudáci lidi, co letí na letiště, no, snad jim neuletí letadlo, ty vole.
Proč to dělají? Proč blokují tu cestu? Proč to dělají? Oni jsou nasraní, ne? Protože prostě je tady Uber, taxislužba Uber, což není vlastně taxislužba, ale takzvaná jakože spolujízda. Není to spolujízda, je to normální taxík, převoz osoby z bodu A do bodu B, to je Uber, to dělají taxík. Ale ten rozdíl je v tom, že taxikář musí zaplatit nějakou koncesi, ta stojí nějaký peníze, vyřizování, prostě čas. Potřebuje mít taxametr, který stojí peníze a čas. Potřebuje mít označení auta, platí vyšší pojištění, má maximální cenu za kilometr. Toto Uberista dožit nemusí. A já souhlasím s tím, že v některých věcech tak to nedává smysl a měly by ty podmínky být vyrovnaný. Vyrovnaný. Prostě aby taxikáři a Uber hráli na stejném hřiště. Což se nyní neděje, protože taxíci jsou pod těma regulacema a musí je všechny dodržovat, zatímco Uber tak nemá prakticky žádné regulace. A to souhlasím, s tím souhlasím a chápu, proč jsou nasraní. Ale je třeba ty podmínky vyrovnat nějak jako selským rozumem. Nemá smysl, aby Uber musel mít prostě taxametr, protože tam má aplikaci, která to řeší za něj. Takže ty podmínky by se měly zrevidovat, aktualizovat takovým způsobem, aby Uber i taxikáři měli ty podmínky stejné, aby odpovídali ty podmínky 21. století. Já jsem přemýšlel nad tím, proč teda taxikáři nejdou řídit s Uberem, že jo? No tak to je jednoduchá odpověď. Oni by si vydělali méně peněz. Technologie tak snižují náročnost na to, abyste mohli dělat určitý práce, jako například taxikáře. Aplikace v mobilu, kterou každý dneska má, Uber, tak dovoluje, aby mohl řídit jako toho taxika třeba i člověk, který, řekněme, nezná mapu. No, protože existuje navigace. A toto sebou ruku v ruce nese prostě to, že potom je ta práce levnější. Takže mě sere, že místo toho, aby oni přišli a demonstrovali nebo snažili se změnit ty podmínky, o kterých jsem mluvil, který mi dávají smysl, to je validní, ok? Ať hrají na stejném hřiště, ať mají stejné podmínky nebo podobné v rámci mezí podmínky. Tak ne, oni přijdou a chcou, my chceme zakázat Uber. Asi je nějaký důvod, proč lidi jezdí s Uberem a jsou s ním spokojení. A je taky nějaký důvod, proč taxikáři mají jednu z nejhorších pověstí, co se týče profese, kterou můžou v České republice mít. Taxikáři musí buď zvýšit kvalitu svých služeb, aby si mohli účtovat ty ceny, které si chcou účtovat, anebo musí snížit ceny. Jednu nebo druhou věc. V otázce tohoto problému, tak lidé mají tendence se jako polarizovat zase, jo? Že je to buď tak, nebo tak. Ta pravda je uprostřed, prostě ano, není fér, že Uber není vůbec regulovaný a není fér, že taxikáři jsou obrovsky regulovaní. To je třeba říct a v tomto se spoustou taxikářema se asi zhodneme. Na druhou stranu je tady určitá skupina taxikářů, kteří jsou nasraní za to, že jim klesají zisky, že mají míň peněz a s tím ale už se nedá nic dělat. I když zakážete Uber, tak přijde jiná technologie, jiná aplikace, která Uber nahradí. Takže bojovat proti Uberu tím, že ho chceme zakázat, to je jako boj s větrnými mlýny. Dámy a pánové, dejte mi vědět, co si o tom myslíte vy a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího příštího videa. Do té doby tak se mějte fanfárově, čus a pijte džus. Jsem vám chtěl chytit nějaký letadlo, že by za mnou letělo nějaký letadlo, ale hej, za celou dobu, co jsem to tady točil, tak žádný letadlo neletělo, takže si najděte nějaký obrázek letadel na Google.